Areál sportovních nadějí sportovní hala Botanická 70 Brno. Víceúčelová hala o ploše přes 1000 m čtverečních byla vybudována na místě původního odstraněného objektu. Budova je členěna do dvou základních objemů. Vyšší část, situovanou do dvora, tvoří dvojice nad sebou umístěných tělocvičen. V nižší části, orientované do ulice, se nachází zázemí, šatny a kabinety, které doplňuje podélný trakt se zastřešenou běžeckou dráhou. Architektonický výraz vychází z racionality sportovního provozu. Ten se odráží v lapidárním hmotovém a materiálovém řešení, použitím pohledového betonu v kombinaci s dřevěným obložením nebo lehkou fasádou z profilovaného plechu. Podélná hmota běžecké dráhy je prosklená transparentní. Stavba je bezbariérová. V rámci zakázky nazvané Areál sportovních nadějí byla v areálu sportovního gymnázia Ludvíka Daňka v Brně zrealizována novostavba sportovní haly, která je provozně propojena se stávajícím školním objektem. Specifikem stavby je dispoziční uspořádání sportoviš nad sebou, kdy dole je umístěna gymnastická hala, nadní hala atletická, ke které přiléhá zastřešený podelný trakt běžecké dráhy. Sportoviště jsou doplněná šatnami, kabinety u pedagogů či hygienickým zázemím. V rámci stavby byl kladen důraz na volbu sportovních povrchů a technického vybavení objektu.